Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na Global Stage Melting Potu a už všichni se jistě nemůžeme dočkat hlavního hosta dnešního večera, čímž je nikdo jiný než paní doktorka Dana Drábová. Dobrý večer. Budeme si dneska tak zhruba hodinu povídat o jednom velmi specifickém chemickém prvku. Dřív, než se tomuhle prvku, který nás bude dnešním večerem provázet, začnu věnovat, tak bych ráda připomněla, že všechno okolo nás, i my samotní, jsme taková hvězdná pichota, protože každičký atom každičkého prvku z celé periodické soustavy vznikl kdysi vnitru hvězdy, která už možná dávno neexistuje. Takhle vznikly i prvky, které doslova a do písmene měnily svět. Vidíme tedy, že všichni jsme potomky hvězd. Těch prvků, které měnily svět, je celá řada, ale můžeme si vybrat 7 z nich, které se do dějin civilizace zapsaly obzvlášť významně. Zmínila bych železo, znáte dobu železnou. Zmínila bych uhlík jako základní konstituent fosilních paliv, ale také jako element důležitý pro život jako takový. Zlato, stříbro jsou velmi zajímavé chemické elementy, protože dlouhou dobu lidem celkem k ničemu nebyly. Ale lidé jimi byli fascinováni a také pochopili, že mohou sloužit, protože jsou snadno transportovatelné jako prostředek obchodu. Dneska jak zlato, tak stříbro mají velký význam v elektrotechnice, v IT. No a bez stříbra bychom nepoznali dneska už překonanou klasickou fotografii. Titan, prvek 20. 21. století, ponorky, letadla, bez titanu by měly poměrně velké konstrukční potíže. Titan je ale mimochodem zajímavý tím, že se bez něj neobejde žádný prací prostředek s bělícím účinkem. Křemík. V době informačních technologií naprosto nevyhnutelný chemický element se stále rostoucím významem. No a uran. Uran, který nás bude dnešním večerem provázet, a hned na začátku řeknu, že on má velmi úzké pole využití vlastně, ale natolik významné, že zejména od druhé světové války svět velmi proměnil. Vraťme se ale do doby, kdy vznikla
naše planetární soustava, kdy vznikla planeta Země. Od té doby tady máme radioaktivní elementy, jako je thorium, jako je draslík a jako je uran. Možná si ani neuvědomujeme, že geotermální energie, tedy teplo vznikající v zemské kůře, je hodně produkováno z více než poloviny radioaktivními přeměnami uranu 238, který shodou okolností má stejný poločas rozpadu, jako je stáří Země, tedy zhruba 4,5 miliardy let. Dneska tady tedy máme uranu polovinu z toho, co tu bylo při vzniku Země. A to je dobře, protože když se trochu podíváte na ten graf, tak vidíte, že geotermální energie, která je jednou z podmínek existence života na Zemi, tady bude ještě hodně, hodně dlouhou dobu. Ráda bych také zmínila v téhle souvislosti to, že lidé nebyli vynálezci jaderných reaktorů, těch, které fungují na principu štěpení uranu. Ty vůbec první jaderné reaktory fungovaly před stovkami milionů let kvůli přírodním zákonitostem a přírodním procesům. Vidíme uranový důl blízko povrchu Země, tedy povrchový, v lokalitě Oklo v Gabonu. Stále ještě se tam těží. A v několika místech tohoto uranového dolu bylo zjištěno, že tam probíhala nějaká reakce, která způsobila, že izotopické složení uranu je jiné, než by mělo být. Je tam méně uranu 235, nějak byl spotřebován. A jak? No, prokázalo se postupně, že ten uran 235 byl spotřebován ve štěpné řetězové reakci, tak jak ji známe dnes, z jaderných reaktorů, v elektrárnách, na ponorkách, na lodích a podobně. Takže příroda si uměla nastartovat štěpnou reakci dávno, dávno, než se tu objevil náš první prapředek. A člověk se naučil postupně chápat, jak to s těmi silami, které drží jádra atomů pohromadě, je až zhruba před 130 lety a vykročil tedy na cestu, aby si mohl jaderné reaktory na principu štěpení uranu postavit sám. Ukážu vám jednu věc, která je docela zajímavá z hlediska otázek, které před nás klade zabezpečení uložení vyhořelého jaderného paliva. Pořád jsme v Oklu. Vidíme, že ten reaktor fungoval před zhruba miliardou let. Řekli jsme si, že bez jakéhokoliv přičinění člověka
Bylo to na povrchu, měla tam přístup voda, nebyly tam žádné kontejnery, nebyly tam žádné další bariéry proti šíření radioaktivity, radionuklidů, které vznikají tou štěpnou reakcí. A přesto ty produkty štěpení uranu se z místa, kde vznikly, nedostaly dále než 100 metrů. Za tu zhruba miliardu let. Proč potom pochybujeme, že jsme schopni zajistit bezpečnou izolaci vyhořelého jaderného paliva od člověka a životního prostředí se všemi technologiemi, které máme? Zase nás příroda učí a jenom na nás, jestli se necháme poučit. Já se teď posunu jak v čase, tak v místě. Posuneme se do jednoho poměrně malého, ale z hlediska historie významného severočeského města. Posuneme se do Jáchymova. Chvíli budu o Jáchymovu mluvit tak, že vám vyvstane otázka, co to má společného s uranem. Ale nebojte se, dostaneme se k tomu. Jáchymov se proslavil v 16. 17. století svými velmi bohatými ložisky stříbra. Ložiska stříbra bývají často doprovázená i ložisky uranové rudy. Ale panství Šliků a jeho majitele zajímala v tom 16. 17. století právě těžba stříbra. Zvali si na to velmi osvícené mozky. Dnes bychom řekli důlní inženýry, kteří navrhli velmi efektivní způsoby těžby. Můžeme vidět na té rytině pod mapou dřevoryt z knihy Dere Metallica, kterou napsal nejznámější jáchymovský geolog, mineralog, důlní inženýr Jiří Agricola, Georgios Agricola. Ta kniha je do dneška živá, nejenom tím, že je krásně ilustrovaná a jsou tam velmi názorné ilustrace těch důlních technologií, ale také tím, že řada z těch technologií byla opravdu velmi novátorská, takže například ve Spojených státech je 12 knih o hornictví a hutnictví neboli Dere Metallica dodnes citováno. Udělám odbočku. Jáchymovský tolar. Velmi kvalitní mince, která byla velmi žádaná, protože měla vysoký stupeň ryzosti, asi ten nejvyšší technicky možný. Byla velmi žádaná i v Novém světě. V Kongresu Spojených států amerických najdeme doklady o tom, že země, které platí dolarem, a tedy i americký dolar, odvozuje své jméno od toho jáchymovského tolaru. To je na to malé město už poměrně slušný zápis do historie. Ale podívejme se na prvek, který nás dnes zajímá. Už v tom 16. 17. století středověcí horníci občas narazili na černý minerál,
kterému dali jméno Pechblende německy, Smolinec česky, mineralogicky se jedná o uraninit. Proč se mu začalo říkat Smolinec nebo Pechblende nebo Pitchblende anglicky, může mít řadu důvodů. Ten první je, že když se na něj podíváte, tak on skutečně vypadá trochu jako dead nebo jako smola, která vznikala jako vedlejší produkt při pálení dřevěného uhlí v Milířích. Druhý důvod, proč smolinec, může být ten, že uraninit se prakticky nikdy nevyskytuje tam, kde se vyskytuje stříbro, vyskytuje se v těsném sousedství, ale nikdy ne úplně přesně na tom místě. To znamená, ti havíři, když se prokopali někam a našli ten černý nerost dechtovitého vzhledu, tak si mohli tak říct ztracená smůla, protože za to zaplaceno nedostaneme. No a třetí důvod může být ten, že když v těch nevětraných úzkých štolách a šachtách pobývali v přítomnosti toho černého nerostu dlouhou dobu, tak řada z nich onemocněla tehdy záhadnou chorobou plic. Dnes víme zejména ze zápisků dalšího Jáchymovského osvíceného měšťana, že tedy lékárníka Mathézia, že se jednalo o rakovinu plic, tehdy se tomu tak neříkalo, v důsledku vdechování dceřiných produktů radonu. Takže proč se smolinci říká smolinec, nevíme, už se to asi nikdy nedovíme, ale všechny tři ty důvody, které jsem zmínila, mají něco do sebe. Tady jenom pro ilustraci Georg Bauer Agricola, který je jedním z nejslavnějších důlních inženýrů na světě do dneška. Uran jako takový objevil v roce 1879 saský chemik Martin Heinrich Klaproth v rudě, která nepocházela z Jáchymova, ale bylo to přes kopec, také na panství Šliků, ale v Sasku, nazval tenhle nový element po tehdy také nově objevené planetě Uran. A dá se říci, že Uran tehdy byl spíše zajímavost. Celkem k ničemu nebyl. Kromě jedné věci, která krušnohorským sklářům přinesla ještě větší vyhlas. Když totiž uvidíte zejména jídelní sklo, ale také bižutérii s ostře žlutozelenou barvou, tak s největší pravděpodobností je obarvena tehdy přírodním uranem, dnes se používá ochuzený uran, který je vedlejším produktem výroby jaderného paliva pro jaderné elektrárny. Podíváme se teď na přelom 19. a 20. století, kdy lidé vykročili opravdu reálně na cestu do jaderného věku. Všechno to začalo objevem německého profesora Wilhelma Konráda Röntgena, který v roce 1895 popsal paprsky, on jim tehdy říkal paprsky X, protože si úplně neuměl vysvětlit, jak vznikají. Dneska nesou jeho jméno a otevřeli nám možnost podívat se pod povrch věcí nebo pod povrch lidského těla
aniž bychom s tímto povrchem museli nějak nakládat, aniž bychom ho museli narušit. Na světě se udělají 4 miliardy rentgenovských snímků ročně, které zachraňují životy. V Česku se jich udělá 20 milionů. Takže pokud se bavíme o jaderných technologiích, zase trochu odbíhám od toho uranu, tak radiologie nebo rentgenovská diagnostika je ta, se kterou se setkáváme úplně nejčastěji. Na Wilhelma Konráda Röntgena navázal v roce 1896 Antoine Henri Becquerel, profesor na pařížské Sorboně, který popsal přírodní radioaktivitu, radioaktivní přeměny, ke kterým dochází v určitých elementech, v určitých izotopech, určitých prvků. Antoine Henri Becquerel konkrétně zkoumal světelkování solí uranu a dospěl k závěru, že tyto soli emitují záření, které nakonec vysvětlil radioaktivními přeměnami. Nemůžeme zapomenout na zakladatele dynastie Curieových, Joliotových, Langevinových, tedy Pierre a Marie Curie s Klodovskou. Do historie se zapsali zejména objevem 2 nových chemických elementů, konkrétně polonia a rádia, což zpětně nás dovede zpátky k Jáchymovu, protože jáchymovský uran se stal velmi cenným zdrojem rádia, které v první polovině 20. století bylo vyvažováno zlatem a hojně využíváno ve všech možných i nemožných případech. Marie Curie Sklodovská, která mimochodem izolovala rádium a polonium právě z jáchymovské uranové rudy, také navštívila Československo v roce 1925 a navštívila i Jáchymov, pronesla tam takovou děkovnou řeč za to, že měla ten jáchymovský uran k dispozici pro své experimenty a také sfárala do dolu Svornost. Teď se vrátíme k tomu, že ten uran vlastně hodně, hodně dlouhou dobu k ničemu moc nebyl. Máme tady ještě pár ukázek toho, jak se používal pro různé dekorativní účely skleněné knoflíky. Černá uranová barva se používala pro dekorování porcelánu. Ale s objevem rádia se do Jáchymova opravdu podíval veliký boom. Jáchymov velmi zbohatl, velmi se rozvíjel, měl velké plány, jak bude propojen se Saskem, tunelem pod Krušnohořím. To jsme si museli počkat na ten tunel hodně. Jak do Karlových varů povede lanovka a podobně. Ale na tu slávu vlastně nenavázalo úplně mnoho. I když jáchymovská radiumchema vyráběla různé preparáty s rádiem a velmi dobře prosperovala, třeba rádiové obklady, ale to rádium se používalo skutečně v
případech, nad kterými nám doslova do písmene dneska zůstává rozum stát, šampon na vlasy, studnice domácího zdraví, tedy přidávání radonu z radonových emanátorů do pitné vody, rádiový chleba, rádiové pivo. Tohle všechno je za námi a částečně je za námi i sláva Jáchymova, i když si ještě jednu hvězdnou hodinu prožil, protože Jáchymovský uran po druhé světové válce pomohl v závodech mezi Sovětským svazem a Spojenými státy o co největší arzenál jaderných bomb. Takže z Jáchymovského uranu zcela jistě vznikly první sovětské jaderné bomby. Ještě navíc vznikaly, nebo, ale dobře, řeknu to tak, vznikaly jako výsledek práce mužů a žen určených k likvidaci neboli muklů politických vězňů. Z Česka se do Sovětského svazu vyvezl prakticky veškerý Jáchymovský a valná část příbramského uranu, když to dneska posčítáme. Život si nehraje na kdyby. Kdybychom s ním byli schopni obchodovat a bylo nám to dovoleno, tak toho uranu bylo asi za 500 miliard korun. Já tedy doufám, že Jáchymov se ještě nějaké hvězdné hodiny dočká a že ten zápis do kroniky lidstva, který se týká jaderných bomb, nebude tím posledním. Pořád ještě jsou v Jáchymově radonové lázně, které umožňují velmi účinné, sice paliativní, ale účinné procedury, které ulevují při bolestech nervového zakončení a kloubů, takže pacienti odcházejí z Jáchymovských lázní s úlevou na mnoho měsíců. Podíváme se teď v dalším dílu příběhu uranu na to období, kdy se stal extrémně zajímavým, extrémně důležitým, kdy totiž to naše chápání, jak to s těmi silami, které drží jádra atomů pohromadě je, dospělo poznání, že při rozdělení, rozštěpení jádra uranu 235 se uvolní velké množství energie. Co to znamená velké? Můžeme si to porovnat s chemickou reakcí, s oxidací neboli s klasickým hořením. Tam na jednu vzniklou molekulu se uvolní asi 1 až 10 elektronvoltů. Při rozštěpení jednoho jádra uranu se uvolní 200 milionů elektronvoltů. Tedy dá se říci, že štěpení je takový milionkrát koncentrovanější oheň. Aby bylo možno prokázat, že to štěpení může jako zdroj energie sloužit, k tomu bylo třeba udělat řadu objevů, které následovaly po objevech těch otců a matek zakladatelek na začátku 20. století. A tyhle objevy byly završeny
publikací výsledku výzkumu berlínských fyziků okolo profesora Ottohana. Jeho nejznámějšími spolupracovníky byl doktor Strassmann, doktorka Meitnerová, její synovec Otto Frisch. V roce 1939 publikovali práci, která ukazovala, že uran je možno štěpit, že to člověk dokáže, a také ukazovala možnost řetězové štěpné reakce. Tenhle článek shodou okolností vyšel 1. září 1939 a byl na nějakou dobu aspoň ve vnímání veřejnosti zcela zastíněn jinou událostí, ke které došlo 1. září 1939. Hitlerova vojska tento den vpadla do Polska a začala druhá světová válka. Začala druhá světová válka a obrovsky se zvedl zájem právě o štěpení uranu. Protože mít ten milionkrát koncentrovanější zdroj energie znamenalo tehdy ještě teoretickou možnost mít milionkrát mocnější výbušninu, než jsou výbušniny klasické, jako je dynamit nebo trinitrotoluen, které jsou založeny na chemické reakci na velmi rychlé oxidaci. Německo pokračovalo ve zkoumání možnosti, jestli se ta jaderná výbušnina dá získat. Tuhle možnost zkoumala také Francie, Velká Británie, Japonsko, ale nakonec uspěly Spojené státy americké, které byly ochotny do vývoje jaderné zbraně investovat spoustu peněz a ty nejlepší lidské kapacity, nejlepší mozky, které dokázaly shromáždit. Postupně vznikl projekt Manhattan, na jehož konci byly funkční jaderné zbraně. Než ten projekt Manhattan ale vznikl jako takový, bylo třeba práce týmu fyziků okolo Enrica Fermiho. Jeho nejznámějším spolupracovníkem byl Leo Szilard. Oba byli emigranti, uprchlíci před fašistickými režimy z Evropy. Enrico Fermi z Itálie, Leo Szilard, vidíme ho na fotografii s Albertem Einsteinem, z Maďarska. Spojeným státům se bohatě vrátila jejich velkorysost v přijímání uprchlíků právě z fašistické Evropy. A tým okolo Enrica Fermiho 2. prosince 1942 na squashovém hřišti chicagského fotbalového stadionu poprvé ukázal, že člověk umí postavit jaderný reaktor a udržovat a také zastavit bezpečně štěpnou řetězovou reakci. Tady se díváme na reaktor, kterému se říkalo Chicago Pile One. Může nás trochu zarazit, že z dnešního pohledu to má málo co dělat z high-tech, jakou právě očekáváme od jaderných reaktorů. Díváme se však na pradědečka všech reaktorů, které po světě fungují. Chicago Pile One nefungoval, nepracoval nějak zvlášť dlouho, pár dnů, pár opakovaných experimentů, posléze byl zase rozebrán a převezen do
laboratoří v Oak Ridge, nově vznikajících už v rámci projektu Manhattan, kde byly také postaveny další reaktory. Ten projekt Manhattan byl pojat velmi velkoryse. Spojené státy do něj investovaly 2 miliardy dolarů tehdejších a pracovalo na vývoji jaderné zbraně něco mezi 4 a 5 tisíci lidmi po dobu 3 let. Na mapě vidíme takové klíčové laboratoře, které vznikly v rámci projektu Manhattan, a tak důležitá část se odehrávala v Jižním Mexiku, v Los Alamos a také na testovacím sajtu Alamogordo. V Alamogordu 16. července 1945 byla poprvé v historii lidstva otestována jaderná zbraň. Ten test se jmenoval Trinity, jméno pro něj stanovil Robert Oppenheimer, vědecký vedoucí projektu Manhattan. Trinity podle svaté trojice, trochu se nám to může zdát z hlediska toho, co o jaderných zbraních víme, rouhavé. Zde vidíme Roberta Oppenheimera společně s generálem Leslie Grossem, jak obhlížejí, co zbylo z té věže, na které byla první testovaná jaderná bomba umístěna po úspěšném výbuchu. Netrvalo více než 3 týdny a japonská Hirošima byla prakticky srovnána se zemí výbuchem jaderné bomby Little Boy, neboli chlapeček, která měla sloužit jako nástroj pro ukončení druhé světové války v Pacifiku. Úplně se to ještě nepovedlo, bylo potřeba další 2 dny a ještě jeden výbuch. Ale než se k tomu dostanu, tak upozorním na stavbu, kterou vidíme veprostřed. Průmyslový palác v Hirošimě navrhl a na jeho stavbu částečně dohlížel český architekt Jan Lecl. A ta konstrukce byla natolik robustní, že dokázala jako jediná blízko epicentra výbuchu Little Boye odolat a do dneška slouží jako památník výbuchu jaderné bomby v Hirošimě. Zmínila jsem Nagasaki. Nagasaki už přesvědčilo i velmi úporné Japonce o tom, že kapitulace je vzhledem k tomu, že si nebyli jisti, kolik jaderných bomb Spojené státy mají, nezbytnou záležitostí. Ty první jaderné bomby, jak Little Boy, tak Fat Man, neboli Tlouštík, to byla bomba, která dopadla na Nagasaki, byly z dnešního pohledu poměrně primitivní konstrukce. Přesto však prokázali obrovskou mechanickou tepelnou ničivou sílu. Výbuch v Hirošimě se dá porovnat s několika denním velmi intenzivním bombardováním Tokia konvenčními bombami.
Dá se porovnat i z hlediska počtu obětí v té Hirošimě, ovšem účinku bylo dosaženo během několika vteřin. Po druhé světové válce se rozběhly poměrně intenzivní závody v tom, kdo kolik a jak dokonalých jaderných zbraní si opatří. Postupně se do toho vojenského válečného klubu přidávaly další země. Po Spojených státech následoval Sovětský svaz, Velká Británie, Francie, Čína. Na obrázku vidíme, jak byly jaderné zbraně testovány do roku 1963 v atmosféře, pak se dospělo k dohodě nad zákazem jaderných testů v atmosféře, ale testy jaderných zbraní pokračovaly, byly tedy podzemní. A do toho jaderného klubu se přidávaly, ač je to proti smlouvě o nešíření jaderných zbraní, další země, Indie, Pakistán, Severní Korea. Měla bych říci, že těch pět zemí, tedy Spojené státy, Rusko jako následnický stát Sovětského svazu, Velká Británie, Francie, Čína, jsou legálními držiteli jaderných zbraní. Podle smlouvy o nešíření ty zbývající tři ne. A ještě je třeba zmínit Izrael, který se nikdy nevyjadřuje k tomu, jestli jaderné hlavice má, ale ze všech zdrojů, které jsou k dispozici, vyplývá, že jich zhruba 200 k použití připravených má. Jak mocná je ta jaderná výbušnina, můžeme vidět, když se podíváme na množství uranu, popřípadě plutonia, které pro velmi účinnou nálož potřebujeme. Mimochodem pro chlapečka byla potřeba 64 kg uranu. Dnešní technologie umožňují dosáhnout stejné mocnosti, to znamená 15 000 tun trinitrotoluenu, ještě s menším množstvím. Plutonium je ještě účinnější v tomto směru, takže na takovou zbraň, jako byl tlouštík, potřebujeme zhruba tu jednu plechovku Heinekenu, co se objemu týká. Ráda bych zmínila jednu věc ještě, a to je otázka toho, jaké jsou účinky jaderné zbraně. Málo to souvisí s radiací a se zářením. To jsou účinky, které jsou zastoupeny opravdu menším podílem. Ta největší ničivá síla jaderné zbraně spočívá v tlakové a tepelné vlně, to znamená v mechanických a tepelných účincích. Ta radiace tam hraje roli, která může člověka ohrozit v podstatě do několika kilometrů od epicentra. Samozřejmě mluvíme tady o náložích, které nedosahují milionů tun, neboli megatun trinitrotoluenu. Tam potom ty účinky spadu a ta kontaminace by byla rozsáhlejší. To, že uran posloužil pro získání jaderné zbraně,
mu dalo přetrvávající stigma, protože ta obrovská energie, kterou jsme se naučili uvolňovat z nitra hmoty, je naší pravou mozkovou hemisférou vnímána jako něco, co nám nepřísluší, jako že jsme takový čarodějův učeň, který potaj mu otevřel knihu, která mu byla zapovězena, že jsme se dobrali tajemství, které mělo být vyhrazeno nějaké vyšší moci. Samozřejmě, když vidíme záběry z Hirošimy, z Nagasaki, ale konec konců i z testu Trinity a z dalších testů jaderných zbraní, tak se nemůžeme divit, že ta naše symbolická pravá mozková hemisféra si vytváří strach z apokalypsy. Ráda bych podotkla, že jaderné zbraně jsou velmi kontroverzním počinem lidstva. Na druhou stranu, to, že existuje něco, čemu se říká vzájemně zaručené zničení, mutual assured destruction, nás po celou dobu studené války uchránilo od války světové, která by propukla v ostrých bojích. Ta kontroverze, kterou jaderné zbraně vyvolávají, se odráží i ve vnímání jaderné energetiky. Protože jaderná energetika, tedy výroba elektřiny, pomocí nebo s využitím tepla vznikajícího štěpením uranu 235, navazovala na to vojenské využití a byla tedy na svém počátku obklopena poměrně výrazným utajováním věcí, které by mohly mít dopad do rozkrytí některých těch vojenských aspektů. S tímhle mírová jaderná energetika bojuje, ještě dlouho bojovat bude. Ta otevřenost, kterou se jaderný průmysl, myslím tím ten mírový, s tím vojenským je to pořád stejné, ale ten mírový jaderný průmysl snaží pěstovat, bude potřebovat ještě dlouhou dobu, pokud vůbec může být ta symbolika spojená s jadernou, s využitím jaderné energie ve vojenských programech být nějakým způsobem překonána. Přesto už v roce 1954 byla do veřejné sítě připojena první jaderná elektrárna, začala dodávat elektřinu. Bylo to v tehdy sovětském Obninsku. A následovaly elektrárny další ve Spojených státech, Velké Británii a v celé řadě dalších zemí ve světě. Česká republika, anebo lépe řečeno začneme Československem a potom Česko a Slovensko, nikdy nehrály v tom mírovém využívání jaderné energie žádné druhé housle. Už v roce 1957 se v Řeži u Prahy rozběhl první výzkumný reaktor. Tehdy byl devátý na světě.
Brzy následoval další, druhý ve stejném místě. V 90. letech byl spuštěn školní výzkumný reaktor na fakultě jaderné fyzikálně inženýrské a před 6 týdny se k němu přidal druhý školní reaktor. No a pak máme v provozu 6 bloků v jaderných elektrárnách, 4 v Dukovanech, 2 v Temelíně, takže Česká republika, středně velká, středně významná země, má v provozu 10 jaderných reaktorů. To je docela slušný výsledek. Podívejme se ještě, jak se vyvíjela vlastně, jak se vyvíjel počet jaderných reaktorů od 60. let. V reakci na první ropné krize začal počet jaderných elektráren zejména v některých zemích, a zmiňme konkrétně Francii, velmi rychle narůstat. Vidíme tam ten dynamický nárůst až do začátku 90. let minulého století, kdy se ten počet ustálil někde okolo 430, 440 provozovaných elektráren a tam se tak zhruba drží. Dneska je v provozu 410 jaderných bloků ve 32 zemích na světě. Tyhle ty jaderné bloky pokrývají 10% světové poptávky po elektřině. V poslední době byla velmi často skloňována otázka mírového jaderného programu na Ukrajině. Ukrajina je světová velmoc ve využívání, v mírovém využívání jaderné energetiky. Má v provozu 15 jaderných reaktorů a pozornost světa si přitáhla zejména záporožská jaderná elektrárna, která je největší v Evropě a od 4. března 2022 je okupována ruskými vojsky. Daří se tuhle elektrárnu držet stabilní a bezpečnou. Všechny bloky jsou momentálně odstaveny. Vyvstala otázka, bude-li dostatek vody na chlazení po té, co Rusové odpálili přehradní nádrž Kachovka. I to se daří zajistit tak, aby ty bloky byly bezpečné. Ukrajina si ale tu pozornost přitáhla poté, co tam ruský agresor vtrhl i tím, že 24. února, když Rusko tu válku začalo, tak ten první směr postupu ruských vojsk byl z Běloruska přes oblast Černobylské jaderné elektrárny na Kyjev. Takže Rusové obsadili areál bývalé elektrárny, protože tam už nefunguje žádný blok. Všechny jsou vyřazeny nebo vyřazovány z provozu. A obsadili i 30-kilometrovou zónu okolo té elektrárny, která byla vysídlena po havárii v roce 1986. Černobylská havárie byla a je a bude
nejhorší jadernou havárií, která nastala. Je to nejhorší scénář. Horší si nedovedeme představit. A tím pádem zase působí jako symbol. A působí jako symbol, to bylo dobře vidět loni i po těch tehdy 36 letech, kdy už tam k výrazné katastrofě, která by ohrozila nějaké širší okolí, dojít nemůže. Přesto začaly proudit velké počty dotazů na to, co se tam může stát a jaký vliv to může mít na sousední země, na Evropu. Tohle bylo použito v informační válce, kterou vedla jak ukrajinská, tak ruská strana a pro účely, protože součástí války je vždycky informační válka. Rusové tenhle směr útoku na Ukrajinu museli opustit. Opustili koncem března loňského roku i Černobylskou elektrárnu a tu 30-kilometrovou zónu. Prokázalo se, že tam kromě barbarství, jakože ukradli, co mohli, zničili, co šlo, žádné škody, co by se týkalo jaderných nebo radiačních otázek, nespůsobili. Poslední věc, o kterou bych se s vámi chtěla dneska podělit, je budoucnost, kde nám ten uran, který byl naším průvodcem, ještě může posloužit. Ukazuje se, že náhrada fosilních paliv, která je nezbytná z různých důvodů, kvůli omezení vlivu člověka na klima, kvůli tomu, a to zejména v Evropě, že ta fosilní paliva jsou čím dál obtížněji dostupná a pocházejí ze zemí, které nejsou úplně geopoliticky přátelské. Náhrada fosilních paliv je něco, co sice znechutí, protože ta fosilní paliva umožnila kvalitu života, jakou si dneska užíváme. Ale je to něco, co čím dříve začneme vážně řešit, tak tím lépe pro nás. Tady může ten urán ještě odvést spoustu dobré práce, a to nejenom při výrobě elektřiny, ale také při výrobě procesního tepla, při výrobě vodíku. Může být použit jako zdroj tepla pro lokální vytápění. A vidíme, že od těch velkých reaktorů 1000 MW, tak jako máme na Temelíně třeba, a více, se stále více rozhlížíme po reaktorech s menším výkonem, které by mohly sloužit právě jako zdroj toho průmyslového tepla, jako zdroj pro lokální vytápění a podobně. Takže ten uran ještě před sebou určitě má možnosti, kde by mohl být naším dobrým sluhou a pomocníkem, i když je trochu stigmatizován, ale na druhou stranu, když s ním budeme zacházet s respektem, pokorou, pochopením, tak tím dobrým sluhou určitě bude. A vrátím se na začátek. Viděli jsme, že jaderná energie, její projevy, jako je radioaktivita, ionizující záření, jsou tady od vzniku téhle naší planety.
A budou tady ještě dávno potom, co poslední člověk, ať už to bude dobrovolně nebo nedobrovolně, tuhle planetu opustí. Takže my jsme odsouzeni k tomu žít s jadernou energií navždycky, s uranem, právě tak, jak s tím naložíme, to máme ve svých rukou. Děkuji vám za pozornost. Díky moc, ať se vám dobře daří a užijte si Colors. Ko, moc krát děkujeme za vaši přednášku. Pro ostatní děkujeme za pozornost a hezký večer.